Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního Training Room Plus. Nějaký základní informace o mně, mé jméno je Václav Hustník, já sám se obchoduju více jak 15 let, nebo věnuju tréninku více jak 15 let. Pro mě teďko vlastně hlavní štací je taková tvorba strategií, EAček, Expert Advisor a automatických obchodních systémů, kdy vlastně je to výsledkem právě té 15-leté zkušenosti na tom trhu, kdy stále člověk se neustále učí, ale zároveň vlastně tu učenlivost se snažím zefektivňovat právě tím, že pokud chci něco aplikovat, potřebuji to odzkoušet, potřebuji to zautomatizovat, abych u toho nemusel trávit spoustu času, abych nějakým způsobem nemusel být moc dlouho dojít, než dojdu k tomu výsledku. Co je pro mě jakoby vlastně nejdůležitější a nejčastější metodou, kterou obchodu, tak je scalping. Právě, že díky matematické analýze a hledám volatilní trhy, volatilitu, tu dynamiku na tom trhu, takže indexy, DAX, Nasdaq, S&Pčko, v podstatě cokoliv. Je pro mě důležitá vlastně, nebo jsem schopný díky té matematické analýze udělat ale samozřejmě intradenní obchody a případně swingové obchody, právě díky tomu, že ty pilíře můžu mít stejný a je jedno, jestli jsem na minutovém grafu nebo na týdenním grafu nebo na grafech, který v podstatě nepotřebují tu časovou osu, ale jsou třeba ty renko svíčky nebo jakýkoliv svíčky o nějakých velikostech, které odpovídají dynamice toho trhu třeba po týdnu. Nejčastěji se tady bavíme tenhle ten rok o hedgingu, o spravedlivém obchodování. Díky vlastně hedgingu, spravedlivému obchodování a SR zónám jsme aktuálně na zhodnocení více jak 60%, nebo pardon, 70% tohoto účtu. Už nám zbývá ke 100% pouhých 150 tisíc korun do konce roku. Já věřím, že to zvládneme a doufám a zaklepu kest do stolu, že nás nepotká něco zásadního, co by nám ohrozilo to obchodování. Samozřejmě může to být například americké volby, které to můžou pozastavit, takže sám jsem zvědavý, jestli se nám to ten rok povede, jestli dosáhneme tohoto magického čísla. O Purple Trading byste měli vidět, že je to čistý STP model, že je velmi důležitá exekuce, technologie, je velmi důležitá pro nás, jako pro tradery, ta technologie, ta rychlost rovná se exekuce, bezpečí regulace, to znamená, jsme regulovaní v Evropské unii a my jsme rezidenti Evropské unie a staví se pro nás nebo na nás ty pravidla. Tak, pojďme se podívat do platformy. My dneska vidíme v podstatě průraz z toho range v tenhle ten moment v 9.00, kdy jsme teďko na DAXu, jsme na pětiminutovém grafu, můžeme vidět, že po tom včerejším pohybu, který jsme tady zaznamenali, když se máme M15, tak můžeme vidět, že po těch zhruba nějakých 160 bodech, což furt stále odpovídá té průměrné volatilitě na tom trhu, tak jsme se vrátili na tu rezistenci, kterou já bych si tady s dovolením tady rovnou nakreslil, která pro nás dneska bude velmi důležitá a vidíme, že v podstatě se stále na ní pohybujeme. Uvidíme, jestli na ten trh prorazí a změníme se opravdu na ten uptrend a nebo naopak, jestli se budeme odrážet a vracet zpátky. To si myslím, že bude naším hlavním tématem dneska. A DAX otestuje ATHčka, Jiří Kočiče píše dobré ráno, já vám taky dobré ráno. Marku, já si osobně myslím po tom minulém týdnu, kdy já jsem byl teda hodně offline, měl jsem dovolenou, tak si myslím, že ano. Nevím tedy, jestli to bude dneska, ale přikláním se tomu, že otestuje, minimálně vytvoří nové ATHčka, tím se přiblížíme časově i k tím americkým volbám a ten trh samozřejmě může v ten moment jít doprava nebo mít prostor pro tu korekci, která by případně nastala. Pojďme sledovat ale teďko to aktuální dění pro tu svíčku. Zároveň pro ty z vás, co mě sledujete, a přišlo mi právě od minula od vás spoustu a spoustu e-mailů a komentářů na ten YouTube kanále, že ten obchod poslední, že z toho minulého webináře přes 14 dny se velice povedlo, tak jsem rád, že se vám to líbilo. Jak jistě víte, pokud jste se dívali i poté na trhy, ale můžeme to nějakým způsobem v rychlosti vyhodnotit, pokud jste se dívali na trhy, tak jste mohli vidět, že hned chvíli potom, co jsme ten webinář opustili, ukončili, ten trh krásně otočil a vlastně udělal průvan nějakých 60 bodů dolů, kdy mi zavřel právě tu nákupní pozici na tom kladném stop lossu, to znamená, zavřel jsem pozici buy se ziskem, ten trh padal dál a dál a zavřel jsem dokonce i tu short pozici na targetu.
Celkově jsme tam vytvořili profit více jak 26 tisíc korun, tím pádem se nám ten účet aktuálně pohybuje na 850 tisících a zbývá nám k tomu vystěnému profitu 100%, nám zbývá už pouhých 150 tisíc korun. Já jsem právě v tom jiném kanále, webináři teďko říkal, že těch 150 tisíc korun nebo těch zhodnocení 100% je nějaké magické číslo, který věřím, že tenhle ten rok dokážeme splnit. Musím zaklepat do stolu, aby se to povedlo. Ale máme tam samozřejmě spoustu úskalí a věcí, které nám můžou dělat neplechu v tom tradingu jako takovém. A to právě americké volby a další věci, které nás tam můžou potkat. Branislavě, i vám dobrý den. Tak, máme zatím stále zelenou svíčku. Když se na to podíváme, aktuálně ta svíčka je nějaké 42 bodů, 49. Já bych si počkal, protože ten průraz nahoru, který by tam mohl být, já tam mám teďko na schvál H4, můžeme vidět, že jsme nahoře, opravdu tam máme těch 18 986, podíváme se na těch 19 000, já věřím, že by to mohlo být. Máme to kousek a teprve u těch 19 000, u toho kulatého čísla, by jsem potenciálně zkoušel případně ten odraz dolů. Ale pokud vím, že tam to kulatý číslo je, pokud vím, že jsem na těch ATAčkách, tak já můžu s nějakým rizikem, který potenciálně můžu použít už teď, a právě teď jsem udělal buy pozici, a jít si pro to kulatý číslo těch 19 000, teď nevím, jestli tam přesně mám ten target, 18998, 18999, dám tam 998,6, protože minus spread, protože exekuce, protože skluzy a tak dále. U toho kulatého čísla a ještě u těch ATAček, opravdu může tam být spoustu objednávek, aby měl tu exekuci čistější, lepší, je pro mě zajímavější jít si pro ten profit o něco výše. Můžeme ale vidět, že ten trh zatím teda urazil od openu nějakých 50 bodů. Od té mý buy pozice to máme aktuálně 11 bodů nahoru, což já si myslím, že je furt v pohodě. Můžeme vidět, že pod tou červenou čárou, díky tomu EAčku, který používám od kukůze Stardew Traders, tak můžeme vidět, kde se mi bude ta pozice hedžovat, což je na ceně 18 960 euro. Takže v momentě, kdy toto by pro mě byl fake průraz té rezistence, kterou jsme si tam nakreslili, kterou tam máme z té M15, a nezafungovalo by to přitahování k tomu kulatému číslu těch 19 tisíců a to ATHčko jako takový, tak se můžeme bavit o té korekci dolů a v ten moment já to zahedžu a bavím se o tom shortu. Klidně v momentě to, kdyby se mi to hedžovalo, bych přemýšlel nad tím, že tu pozici short bych tam nechal pouze tu pozici short, tu pozici buy bych zrušil a šel bych zpátky do toho range. Nešel bych na tady ty low, který máme z dneška, ale šel bych, když máme spread potenciálně velikosti plné, kterou tam máme nějakých 30 bodů, tak vlastně od těch 30 bodů, proto aby jsem se dostal na pozitivní nulu a něco dál, tak bych se musel dostat na to low, nebo respektive kousek pod ten dnešní open, což nakreslíme zde. Tady máme dnešní open. Můžeme vidět, že je nižší než ten včerejší close. Tady v podstatě, když to vyrovnám, tak jsem zase, ta matematika krásně funguje. Od té mý modrý čáry, která se mi v podstatě nepohla tím mým směrem, to je ta zóna, kde to budeme chtít dělat reentry, tak mi to vychází ta kousek níž, dáme to teda níž. No je to trošku takhle, já to mám křivý. Tady musím trošku dolů. Tady zhruba v těchto těch místech, já bych se od momentu, kdyby jsem otevřel short pozice, dostal do těch kladných čísel. To znamená, dostal by jsem se matematicky do těch čísel tak, abych měl nulu, mínus ale náklady. Samozřejmě cokoliv pod tady to znamená, že bychom se bavili třeba o tom vyšším supportu, který tu máme vytvořený, tak by byl pro mě ten zisk. Tolik vlastně k té dnešní rychlosti, k té dnešní analýze. Já díky vám, že jste mi napsal ty ATAčka, než jsem se zorientoval, ještě jak jsem přeskakoval mezi těma webinářema, tak jsem si neuvědomil, že už vlastně tam jsme a že už nám chybí kousíček na to magický číslo 19 000. Tak, za mě v tenhle moment v podstatě ten DAX jako takový můžeme klidně nechat být, protože ono to opravdu může trvat. Ono tohleto bude takový ten pohyb, představme si to, že budeme se na to dívat třeba 5, 6, 10, 15 i hodinu a pak najednou to udělá
během pár vteřin ten průraz, udělá to obrovský pohyb někam, kdy vlastně ty objednávky se třeba nebudou ani stíhat vypořádávat, nebo to přeskočí na tu cenu 19 000, 02, 06, něco takového a poletí to potom potenciálně plus, minus, plácněme třeba od dnešního Open by to mohlo na těch 19 000, jsme tady. Tu máme 64 bodů, takže kdyby to udělalo další 60, 180, 240, tak by jsme byli 19 100, 19 150 klidně, nějaký takovýhle čísla. A vlastně by to nebylo v rámci extrémního pohybu, v rámci průrazu toho ATAčka by to odpovídalo, že tam máme, že to pokračovalo mnohem dál. A zároveň je to vlastně v té matematice těch denních pohybů na tom DAXu, který my tady analyzujeme a díky tomu vlastně i nám to pomáhá pro ty vstupy a pro ty myšlenky do těch vstupů. Pokud bychom zavřeli na tom kulatém čísle, měli bychom tam profit 6442 korun, 60 halířů. Já si myslím, že by to bylo hrubýho poroční nákladu. Já si myslím, že by to bylo zajímavý profit a hezky by nám to přispělo. Určitě mi napište do chatu, o čem byste se dneska chtěli bavit, jaký trhy by vás zajímaly, které trhy byste chtěli probrat, protože my máme, a pro vaše pozorné oko určitě zaznamenalo, že máme pouze zase dvě pozice na zlatě, a to ve směru short. Když se na ten zlato podíváme, já tam na něj rovnou trošku přeskočím, tak můžeme vidět, že náš plán zatím stále vychází. My jsme se dostali na high 2527, kde v podstatě, jestli si vzpomenete, jsme mluvili o tom, že ten trh jako takový by v mých očích měl se otáčet nebo překlápět nějakým tím buy pozicím. Já zatím vyčkávám, nereflektuju tohleto ve smyslu toho, že by to byl nějaký signál. Máme tady decentní korekci, máme tady nějaký decentní směr, nebo vlastně, jak to mám říct, chumlo těch svíček, který se pohybují teď v našich hranici červený a modrý zóny. A o co nám jde? Mně jde o to, že my jsme se vlastně definovali, že máme jasně definovaný rozestup, jestli se nepletu nějakých 170 bodů v rámci těch short pozicích. Když se podíváme, tak já tady mám mnohem aktuálně větší rozestup. Tady mám 250 bodů od druhé short pozice a třetí short pozici si nechávám právě teď schovanou. Nechávám si ji ve smyslu toho, že kdyby ten trh padal dolů, tak bohužel jsem to nestihl. Ale na druhou stranu věřím, že tady to číslo to 2520, 550 a tak dále, že by se mohlo ještě bohužel a dostat výše. A v ten moment já bych teprve budoval tu třetí pozici short po několikátý. Jestli si vzpomenete, jestli sledujete pravidelně tyhle ty webináře, tak co týče toho zlata, tak my tu pozici short, ta třetí, ta pro nás poslední, už máme po několikátý zavřenou se ziskem a dokonce máme už několik buy pozic, teďko bych vám kecel, kolik jich bylo, ale pod tím ID se schovává short pozice, buy pozice. Máme dvě short pozice teďko, takže bychom museli logicky mít už několikrát nebo dvě buy pozice minimálně. Měli jsme ale třetí short pozici už dvakrát a k ní jsme měli dva buy pozici dvakrát. To znamená, já mám minimálně za sebou čtyři buy pozice zavřený se ziskem plus jednu nebo dvě pozice buy se ziskem na tý třetí short a dvakrát short pozici se ziskem. Jedná se relativně o nízké částky, ale když se podíváte na ty trhy, tak vidíte vlastně, že já mám otevřenou ztrátu 8 000 až 4 000, ale pod těma IDčkama, tady vlastně v tom status traderu, tak vidíme, že já mám ztrátu pouhý 3 000 a pouhý 5 000. To znamená, my vlastně v určitý ztrátě, kterou tam držíme, akumulujeme nějaké potenciální zisky. Plus nám do toho samozřejmě pomáhají potom ty swapy jako takové, který musíme ve výsledku, nebo můžeme ve výsledku zhodnotit, nemusíme. Jo? Proto ty swapy pro mě nejsou tak důležité. Tolik teda k tomu zlatu, výsledek rezume, zatím čekám na tu ideální příležitost otevřít tu short pozici. Pojďme se rychle podívat na ten DAX. Vidíme, že se nám to zahedžovalo, vidíme, že ten trh v podstatě nám udělal, otevřel tu short pozici, ty ATHčka, jestli jsme je tam měli, já teď přesně si nepamatuju, kolik tam byly z toho minulého týdne, kdybychom se to posunuli. Myslím si, že máme nový, ale nešáhli jsme se furt na to kulatý číslo 19 000. To kulatý číslo 19 000 by jsem si zatím stále přetrval.
Já teď vlastně můžu udělat ještě jednu věc, protože já jsem říkal, že bych hned překlenul tu buy pozici, bych ji zavřel. Hej, tam teoreticky můžu nechat, protože stále budu věřit tomu uptrendu, který tady máme. A když se na to podíváme z N30, tak máme uptrend, vlastně tady je několika dní, máme tady nějaký lokální range, ale stále je to v tom tahu směrem nahoru, kdy máme teprv nějaký přibrždění po té dlouhé štaci 14 dní, kdy tu korekci, kterou my jsme tady dostali relativně rychle na základě nějakých fundamentů, které nevypadaly potenciálně dobře, ať z Evropy nebo z Ameriky, tak tady máme obrovský boom, stačilo pár čísel zase do pozitivních čísel a máme tady jasný uptrend. Takže já tu boj pozici tam můžu v pohodě nechat a vlastně se mohu nastavit, nebo počkám si, až se mi nastaví target profity a stop lossy, stop loss případně i pro ten short pozici, ale dokladných čísel a můžu si nastavit ten target pro nějakou ideální korekci určité svíčce. To znamená, my máme tady svíčku od Openu na M15, přejdeme. A vidíme, že máme tu svíčku teďko o velikosti 50 bodů. Z těch 50 bodů jsme si uloupli 35, to znamená, že za mě ideální by bylo, aby potenciálně už jsem si tam třeba nějaký ten stop loss dokladných čísel pomaličku nastavoval, aby jsem zavíral tu short pozici s nějakým ziskem. Protože v následujících 2 minutách se nám tady ta svíčka uzavře a ten trh nám může, protože si myslí stále, že v tom range je v tom vyplněném gapu. Máme tady nižší support, máme tady vyšší support a máme tady jasnou cílovku na těch 19 000. A já věřím, že v rámci toho interního úhlu pohledu to tam dneska může dojít. A jak jsem i říkal, ten trh jako takovej, ono mu to může teďko trvat příštích x, y minut, ale pak se to najednou urve a letí to. Takže pro mě ideální případně tu short pozici se jí zbavit co nejrychleji, nebo nějak, jakoby, nějak jako dobře, efektivně. Ale na druhou stranu ještě stále, nebo myslím si, že tam ještě stále mohl být čas a prostor. Pokud by se tak nestalo, ten trh by letěl nahoru, tak pro mě samozřejmě ta short pozice je riziková, ale jak jsme se bavili, pokud by ten trh se urval, já v podstatě můžu čekat na to, nebo hledat nějaký high, který by se mi hledal blbě v rámci té buy pozice, to znamená, dám jsem třeba na těch 19 050, 100, 150 v podstatě target profit a můžu čekat na tu nějakou lokální korekci zpátky tím 19 tisícům, což by mi krylo tu short pozici a v ten moment by jsem z toho trhu zase utekl bez ztráty květinky a potenciálně by jsem si připsal nějaký profit. Jo? Nemluvíme tady o jakým profitu, není jednoznačný, jaký bude, to záleží na tom trhu, na té dynamice toho trhu, co ten trh udělá. Zatím tam máme teda druhou svíčku 15-minutovou červenou. Máme tady vlastně naložený to low. Je to potvora, jde nám to nahoru. No, pojďme se podívat mezi tím na nějaký další trhy. Když se podíváme na Nasdaq, můžeme vidět, že ATAčka máme docela daleko, jsme teď v nějakém lokálním range, po té korekci v podstatě ten trh se nám vrátil, ale vrátil se nám, já bych to dokázal definovat jako nějaký i, on to ne, nebo teďko možná market cena, je nějaký middle point, je tady zajímavá tato zóna, kterou teďko to vlastně dodržuje. Je pro nás směrodatná v rámci případního nějakého swing buy nebo intraday shorty. Když se podíváme na EURUSD, můžeme vidět, že, jak si vzpomínáte, my jsme tady po roce zavřeli pozici, na minulém webináři jsme ji vyhodnocovali, pokud o ní víte, nevíte rezumé, podívejte se na záznam na YouTube. Můžeme se tady bavit o tom, že tady se nám vytváří další range, který nám plní přesně tu podobu toho high a toho odrazu směru dolů. Uvidíme. Za mě, pokud bychom se tady bavili, že bychom tady setrvali další dobu a máme k tomu ty americké volby a tak dále, můžeme se potom bavit o průrazu jak nahoru, tak dolů. Takže tady za mě velmi zajímavá situace, mohlo by to být ideální a mohlo by to potenciálně být zajímavý pro všechny, pro nějaký i swingový a dlouhodobější obchody, anebo právě pro ty z vás, kteří třeba skalpujete i eurodolar nebo něco takového, nebo nějaký měnový páry, tak můžete mít tady spoustu příležitostí. I právě v tom range jako takovém, o té velikosti těch 1608 pipů, tam, pipsů, tam můžete opravdu něco potenciálně generovat.
Britská libra, jasně jsme na rezistenci vůči dolaru. S&Pčko, týdenní graf, jsme kousek od těch ATHček, udělá to průraz, neudělá. Já si osobně myslím, že se tady možná budeme bavit o nějakých, buď to dlouho, jakoby průrazech, vytvoříme nějaký nový ATHčka, o kousek a dostaneme se do nějakého range a budeme se bavit, co se stane dál, nebo se to jen takhle dotkne a půjde to doprava, bude to range a počkáme si na ty velký fundamenty, co nás čekají. DAX, ten týdenní graf, tady teda oprava, ještě jednou díky Marku. Vidíme, že jsme dneska atakovali o pár bodů nové ATHčka. Jsou to vůbec ATHčka, když to jenom pár bodů. Je to nové ATHčko, když je to bod? to je otázku. Zlato, to jsme si v podstatě probírali, náš plán je tady jasný, stále jsme na vysokých cenách 2500. Zase, myslím si, že všechno ten trh celkově se může tvářit přehrátě, na druhou stranu my se musíme přizpůsobovat trhu a já třeba osobně ten tah, jak šel ten DAX nahoru, ten předminulý týden a minulý týden a tak dále, já osobně jsem nekvitoval ten směr a bylo to čistě z psychologického úhlu pohledu, jsem říkal, to není, ne, odmítal jsem to, vidíte, trh mě přesvědčil, trh má vždycky pravdu, já jí mít nemusím. A proto je třeba pro mě velmi důležitý používání těch AOS a proto je pro mě důležitý používání třeba i toho hedgingu, protože díky tomu hedgingu já si vlastně říkám, že já jako člověk, jako lidský faktor se můžu mýlet, já si něco můžu myslet, ale trh může udělat úplně něco jiného a tam přepíná do nějakých těch faktorů jako fakta. Ten trh může jít vždycky nahoru, doprava a dolů. Pokud si to myslím tady toho vědom, tady s těmi pravidly pracuju, tak jsem schopný potom na tom pohybu, ať už nahoru, dolů nebo doprava, participovat a generovat potenciálně nějaké zisky. Díváme se na stříbro, můžeme vidět, že jsme stále v tom našem šedivém bloku, i když nej trošku vycházíme, máme tady jasný support, máme tady v podstatě potenciál range, který se to hýbe. Tady pozor na ty lokální vyšší supporty, které se tady, nebo jsou tady vytvořeny, které by to mohlo plnit případně tyto ty cesty dolů. Ropa, velmi, velmi zajímavé téma, velmi objemné téma. Když se na tu ropu podíváme, stále jsme v té spodní úvrati, jsme teďko zase 7,74. Pamatuju si, že do chatu před 14 dny před dvouma týdnama někdo psal, že shortuje. Myslím si, že se to teda asi potenciálně dobře povedlo. Nevím, jestli to bylo před tou korekcí nebo po té korekci, kterou tady máme v rámci toho short trendu. Můžeme vidět, že ty low jako takový, se to nehrne tak rychle do nich, co si budeme povídat, tady ten support začíná být silnější a silnější a mít větší váhu, takže ten trh to nemusí úplně přitahovat a můžeme se bavit o těch cenách, jít do těch vyšších cen, protože máme tady nějaký střed, nějaký vlastně ten velký range, který tady nám představuje ten šedivý blok, a máme tady nějaký rezistence. A na těch rezistencích jsme se dlouho nepodívali a dlouho ne. A dlouho jsme je neviděli, takže je čistě teoreticky na paškánu, na snadě, že bychom se mohli podívat v příštích měsících, ne-li týdnech, někam nějakým rezistencím, které známe. Otázkou je, jestli to ten middle point udrží nebo ne. Rozhodně jako první bychom měli myslet vždycky na ten middle point, na ten střed. K němu můžeme potenciálně tu ropu nakupovat nebo budovat si první nějaký mini nákupní pozice vůči tomu pohybu, který tam ale bohužel prostor dolů je. To riziko je tady velké, objemné v rámci nominálních hodnot, takže tady velmi opatrně, když si chcete budovat ty pozice, tak asi první TPčka nebo finální TPčka jsou na tom middle pointu, pak potenciálně, jestli to jakoby protáhnu někam vejš, anebo využívat nějakou korekci. Jo, jsme tady v jasným nějakým směru, kam by to mohlo vyrazit. Dolarový index, můžeme vidět, že jsme v podstatě na supportu, teď jsme se z něj lehce otřepali, uvidíme, co bude dál, uvidíme, tohle co nám samozřejmě taky pomůže k těm ATAčkům a ke všem těm rezistencím. USDLPI, dlouho jsme čekali a korekce je tady. Jestli se nepletu, my jsme se naposledy bavili někde v těchto těch místech, krásně nám to spadlo dolů, dostáváme se ale do range, tady se máme šedivou, a je pro nás důležité si uvědomit, že ten trh nám tady může teď jít tady v těch zónách velmi dlouho. Když se na to podíváte, tak ten range je odpovídající, teď to trošku zvednu, odpovídající v podstatě tomu range, který je tady dlouhodobě s námi.
Je tedy zapotřebí si uvědomit správně, jaké se ty SR zóny, kde pokud je používáte a případně takhle využít. Když se podíváme ten týdenní graf, můžeme vidět, že ty zóny tady máme a že jsme přesně tady v té modré, to je ta šedivá, kterou jsme si my nakreslili teď tady v tom bližším rozlišení. Kanaděné nakonec, je to jak přes kopírák, máme tady rezistenci, která nás může očekávat, support nám zafungoval jak z učebnice, dalo by se říct, takže tady by to byl velmi příjemný obchod, stále jsme ale v rostoucím trendu, korekce, která nám tam proběhla, byla značná, velmi značná a zajímavá, uvidíme, co nám to přinese v tomhletom rozuzlení rezistence versus rostoucí trend versus ty supporty níže. EURUSD, bavíme se o range, ve kterém se obchoduje aktuálně. Je to v podstatě hodně podobné tomu Japonci jako takovému. Euro-Kanaďan. Tady jsme odrazili se z rezistence. Máme tady docela prudkou korekci, která tady nastala. A na druhou stranu můžeme vidět, že ale ten trh tak, jak rychle se snažil tlačit dolů, tak samozřejmě se nadechuje v tom směru zpátky. Nejsme zas tak nízko, aby se dalo mluvit o tom, že ta korekce byla značná vůči změně toho trendu, který nastal, tak, abych ho zhruba tam nakreslil. To znamená, kdybych jsem kreslil middlepointovou čáru toho trendu, to znamená, když byste třeba použil Bollinger Bands nebo něco takového, tak můžete vidět takoby tu střední čáru, tu EMU, ten klouzák, tak ten by byl zhruba na středě. Ale od toho středu my bychom nebyli tak daleko nahoru ani dolů. To znamená, ta změr toho směru se tam vlastně moc nemění. Australo-Zélandián jsme uprostřed. Dá se tady opravdu jakoby buy, short, dá se to využívat na obě dvě strany. Velmi pozitivní port pro ty rangeový obchodníky, který například právě používají toho robota, který ho používám já. Máme tady Australo-Zélandiana z H4, jak se vlastně bavíme o tom middle pointu, a to tady zkusím teď, jestli to takhle to neuvidíme, takže takhle. Tak, tohle je naše market cena a my můžeme vidět zde range, můžeme vidět vlastně ty low, který to udělalo při těch korekcích a můžeme vidět tady ty high, který to udělal. Můžeme vidět, že ta cena tady toho range, toho bloku, který bychom tady nakresli, je opravdu význačná, důležitá, ten trh na ní reaguje a můžeme potenciálně tady využívat i tu zónu vevnitř obchodovat a potenciálně se rozhodovat při tom odchodu nebo průrazu z té zóny. To je ten Australan, Novozelandian, H4 a tady máme ten denní graf. My jsme se na té H4 v podstatě nakreslili tady nějakou takovou část, která by odpovídala těm low a těm high. Jo. Když se podíváme na Teslu 213, moc se nám v podstatě holka nevyvíjí. Podívali jsme se dokonce na těch 181, jak jsem říkal, avizoval jsem tam nestihl nakoupit. Tak, jak jsem se těch pozic držel, tak jsem si jich tenkrát zbavoval. Někde na těch cenách kolem 250 jsem měl target. A teď aktuálně pro mě není ta cena zajímavá. Chtěl bych větší korekci, aby jsem se když tak bavil o nějakým směru nahoru. EURCZK, jak z učebnice jsme se z rezistence odrazili, zatím máme směr dolů. Jsme teprve uprostřed vlastně tohoto rozsahu nějakých těch 10517 pipsů a můžeme se bavit o tom, že ten trh se může nadechnout zpátky do té rezistence nebo naopak tomu supportu ke korekci dolů. Tak, pojďme se ale podívat na ten DAX, protože vidím, že se nám tam trošičku mění situace. Stále se pojebujeme v té rezistenci, která pro nás teď v té facto definuje nějaký range, takže uvidíme, jak ta situace nastane. Za mě jsem očekával 9.26, možná větší dynamiku, možná trošku větší pohyb. Tohle to, co vlastně tady nám ten tak ukázal, tak je vlastně polomrtvá ryba, dá se říct nějakých 50 bodů během první půl hodiny. To není žádná volatilita, to znamená, na něco se čeká, něco tam teprve může nastat. Já doufám, že to teda stěneme během tady toho webináře, pokud ne, tak uvidíme, jestli se to třeba stěne později. Pro mě to ale znamená, protože nastala hodinka a ten pohyb vlastně nebyl nějak značný,
Tady můžeme vidět, že nás to relativně zbytečně zahedžovalo, zatím se tak tváří, ale není všemu konec a věřte, ono se to vyvrbí a ten trh nám dá spoustu příležitostí. Takže v tomhle směru za mě ta short pozice, byť se nám to zahedžovalo, to riziko, které jsme si tam kreslili, že bychom se dostali níž, že bychom se dostali na té červený čáře do plusu, je za mě stále i v tenhle moment stále platný a relevantní. A vůbec bych se toho neobával. Co pro mě ale samozřejmě v případě toho, kdy ten trh by teďko jenom letěl nahoru, dostali bychom se na těch 19 000 a on by prostřelil ještě vejš, tak by pro mě znamenalo, že já musím najít správně ten target profit pro ten průraz té 19 000, což samozřejmě bude velmi těžké, protože ten trh analyzovat v tomhle směru tam, kde nikdy nebyl, je náročné. Na druhou stranu, ale ty korekce a ta dynamika k tomu, aby to cena byla přitahovaná k 19 000 z třeba ceny 19 030, něco takového, bude značná. A pro mě vlastně ten spread, který já tady mám, tak je o velikosti nějakých dokonce teda jenom 20, mám to blbě? 28 bodů, takže ne nakonec 30. Což znamená, že mě by stačilo, proto abych utekl z toho trhu, bez ztráty květinky, kdyby, tak 30 bodů, 19 30, 50, zkusím to, dostanu se 19 002 a jsem v pohodě, jsem v sichru. V momentě, kdy se budeme bavit o tom, že chci mít to, ten vytažený zisk a chci splnit to RR, který tady máme, nějaký 18 000, který by se mi ale potenciálně teď mohlo trošku zvětšit a mohlo bych tam riskovat více a chtěl bych třeba právě profit kolem 20, já nevím, 30, 40 tisících, tak je to jenom v případě toho, že tam opravdu nastane ta volatilita větší než třeba 100 bodů. To znamená, budu sledovat to, jestli ten trh se dneska úplně totálně urve ze řetězu nebo neurve. Pokud neurve, tak třeba ve dvě, ve tři budu sledovat, co přijde s Amerikou a budu se snažit z toho odejít co nejrychleji, nejefektivněji kolem té ceny, protože předpokládám, že pokud by se nic nestalo zásadního na tom trhu, pokud by ani ta Amerika nic nezměnila, tak se kolem těch 19 tisícovky budeme motat dnes, potenciálně minimálně v pre-marketu i zítra. A v ten moment já tam mám spoustu příležitostí na to bez ztráty květinky z toho odejít. Pokud ale přijde razantní změna, trh mi prostřelí nahoru, budu participovat i na tom směru dolů k té 19 tisícovce, budu se snažit to tam uhlídat nebo nějakým způsobem pokrejt, budu čekat na první rezistenci, kterou mi to udělá a budu se snažit od té rezistence odpíchnout směrem dolů. A bude záležet čistě na tom trhu, jestli mi ten pohyb dokáže dát takový a makový profity nebo mi stáhnou případně tu ztrátovou pozici. V tom úplně reálním případě, který je tady taky stále na snadě a proto je to furt stále jako pro mě zajímavý a vůbec se tohohle toho nebojím, jsme kousek od té 19 tisícovky, je to, že ten trh prostřední nahoru, podíváme se 19 tisíc, já plásnu 30, neberte mi za slovo, to nikdo z nás teď jako neví, to nikdo nemáme křišťálovou kouli, já zavřu někde na target profitu tu buy pozici a z těch 19 030 se to podívá zpátky na 19 850, což by bylo, pardon, 950, což by pro mě znamenalo pohyb třeba 80-100 bodů. A já v ten moment jsem si vzal 30 bodů do zisku a vzal jsem si od shortu dalších 10-20 bodů. A já bych měl úplně ten vlastně trh celkově, nebo taková situace by byla úplně ideální, kdybych nezavíral vůbec žádnou pozici ve státě. To se může stát, děje se to často, ale nemusí a já na to samozřejmě musím myslet. Pokud máte dotazy k té pozici na tom DAXu nebo ke zlatu, nebo máte dotazy na nějaký trh, určitě kopíšte do chatu, pojďme se na to podívat, pojďme to probrat. Je 9.31, já na tom trhu teď nic zásadního dělat nebudu, takže teď přichází ten čas, který můžete využít a můžete pokládat dotazy na nás nebo na mě, ať už to je na cokoliv a velmi rád případně pomůžu. Máme tam aktuálně pohyb teďko od
od toho Open tý dnešní svíčky teprv 38 bodů. Můžeme vidět, že zatím všechny ty tři svíčky jsou zelený, jde to velmi opatrně tím směrem nahoru. Tady se podle mě může stát, nebo tady se i děje to, že spoustu příkazů se vyplňuje o velkých objemech a je to relativně ale klidný. Není to tak, že by ten trh jako prostřel, že by takový zájem o tu cenu byl extrémní. Tomáš píše, že si myslí, že DAX se může velmi brzo dočkat větší korekce. Já osobně, když tam dám teď tu H1, já osobně jsem si to myslel taky. A tohle mě přesvědčilo o tom, že se opět můžu mýlit, jako vždycky. Ne, jako jasně, přesně. Jsme na těch ATHčkách, ta pravděpodobnost toho, že přijde korekce, je podle mě jako vysoká, nebo je čekatelná, je relevantní. Ale problém, který já vnímám, a to vždycky, protože tady ten pohyb, který tady máme, tady ten uptrend, který tu máme, bez nějaký větší korekce, než je samotná sinusoida jako taková, tak je extrémní. Bo v mých očích na DAX už je prostě extrémní. A vždycky, když máme nějaký extrémní obchod nebo nějakou extrémní seanci nebo seance, tak je nepravděpodobné, že by přišlo něco zásadního. Takže ta korekce, o které mluvíme, tak bych nečekal, jak jste napsal, Tomáši, větší ve smyslu třeba rupne mi to zpátky na tady to low během, já teď řeknu, 3 týdnů, nebo třeba 2, nebo týdne. To úplně neočekávám, ale očekával bych to, že spíš se tady můžeme opravdu teďko zastavit a jít tady v rozmezí, já teďko plácnu třeba 500, 300, 400 bodů, něco takového a můžeme jít doprava. A můžeme tady mít range přesně velký, jako byl tady, který tady máme. Ten byl o velikosti dokonce 630 bodů, takže bychom z těch 19 000, anebo úplně, jo, jinak to udělám, 19 100 až 18 800 a máme 300 bodů. Takže když si to vezmete 19 200 až 19 200 až 18 600, tak se můžeme bavit o range tady a 800 bodů, 600 bodů, úplně v klidu. Tohleto pásmo tady teď kreslím, má 560 bodů, 19 300 až 18 700. Jo, takhle se to může vyvíjet prostě v příštích, nebo třeba v příštím měsíci, to takhle může jít doprava. A my budeme využívat ten range, ty pohyby v tom range, kde budeme znát ty ATHčka, kde budeme znát ty low. A samozřejmě v případě toho průrazu, jako byl třeba tady, kde máme tady nakreslenou krásně vlastně tu spodní linii, tak nestihl jsem ty nákupy, tak tohle to jsme mohli krásně potenciálně využít. Problém by byl, nebo pro mě problém byl psychologicky využívat tohle ten uptrend, protože tak, jak to slítlo dolů, tak jsem nečekal, že se to prostě okamžitě vrátí takhle jednomyslně, takhle jednoduše, takhle čistě nahoru. Očekával jsem prostě korekci mnohem dřív kdekoliv. A to, že se to nestalo, je tím důvodem, proč si nemyslím, že teď se to stane, že v příštích třeba dnech hodinách. Pokud samozřejmě se nedíváte na fundamenty a nemáte fundamenty v malíku a víte, že něco se má stát, tak to bych nerozporoval, protože fundamenty nesledu. Tak dáme tam zpátky tu M15. Ten DAX opravdu začíná tak ke konci roku s tou volatilitou být až tristní, kdy ty pohyby jsou relativně někdy, jsou spíš nárazový v rámci té vyšší volatility a pak jsou velmi, velmi nízký. Na druhou stranu musíme ale si říct, že když se podíváme na ty pohyby, tak tady třeba ten včerejší open krásně 160 bodů, to byla nádhera. Když se podíváme tady, tak tady máme velmi pomalých 120 bodů do korekce, předtím nárůst zhruba nějakých 120 bodů. Jo, jako když bych vzal tady ten pohyb low, high, ty resistenci, tak tady se bavíme o krásné volatilitě, denní volatilitě 300 bodů. On samozřejmě za ten den na to má spoustu času. Jo? A to je ten problém. Já mluvím o tom, že ten skalpování toho DAXu třeba před rokem, před dvěma rokem, nebo mnohem jednodušší ve smyslu toho, přijďte tady 9.02 jste viděli, co uděláte, 9.03 jste měli za sebou 4 obchody a jste domů. Protože ta volatilita tam byla taková, že to bylo schopné udělat za hodinu 120 bodů. Za hodinu to bylo schopné udělat 300 bodů.
před 5 lety to bylo schopný udělat za hodinu i 600 bodů a pak to teprve nějakým způsobem utvářelo ten den. Jo, takže tohle to je opravdu pro nás pomalejší, takový, až dá se říct, nový. Jsme zpátky u toho vstupu, toho buy, takže já to budu se snažit potenciálně, když se teď podívám na tu 19 tisícovku. Tím, že to je teď pomalý, tak mojí otázkou bude v následujícím kroku, jestli si chci zariskovat, jestli prostě vidím to kulatý číslo těch 19 tisíc tak přitažlivý na to, že zavřu tu buy pozici a budu hrát na tu korekci dolů. To bude následující otázka, která mě čeká. To bude vysloveně opravdu o těch zkušenostech toho, jak vnímám pohyb na té dané svíčce, jestli to je pomaličký, pomaličku mi to tam doklouže a je tam pravděpodobnost toho, že mi to může uskočit, že tam může být ta cena prudká, ten prudký náraz, anebo uvidím prudký náraz, ten se vyčerpal a já si můžu v klidu právě ten short tam nechat a využít ho. Pokud by se stalo přesně to, že tam ten prudký náraz je, tak je to bylo nečitelnější. Pokud tam ten prudký náraz nebude, ten prudký pump někam směrem nahoru, třeba k tomu kulatýmu číslu a ještě kousek dál ideálně, tak to pro mě tak čitelný nebude a popracuju si tam jakoby s tím rizikem. Pokud by to pro mě nebylo čitelný, tak systém mi říká, nešaj na to, nebo systém říká, moje pravidla by jakoby říkali, nešaj na to, EAčko se za tebe o to postará, nastaví mi stop loss na té buy pozici do kolených čísel, nastaví mi target profit na tom shortu a nastavíme dlouhý target profit na té buy pozici. To znamená, ten trh se mi bude pohybovat někde v rozmezí například 19 000 a kus nahoře. Já budu mít nastavený target profit, když to bude pokračovat nahoru, zavře se mi target profit, hraju tu na tu korekci směrem zpátky dolů těm 19 tisícům. Pokud se mi tady zašmrdlá a půjde dolů hned okamžitě, tak se v podstatě bavíme o tom, že se mi to zavře snad na tom stop lossu dokladných čísel na té buy pozici, to znamená nějaký malinkatý zisk, vydělal jsem na náklady, mám tam nějaký na kafe a budu to hrát na tu short pozici, kterou už tam mám, na ten pokles dolů. Pokud by se to k ní dostalo, budu sledovat to, jestli mi to proráží tuhletu tady miniaturní support, který bychom mohli zohledňovat, který můžeme vidět před tím dva rezistence. Pokud by ho to prorazil tady ten knot, podívali bychom se na tady těch low, já tam mám 16,5 bodu v rámci skalpovýho obchodu by to bylo krásný, v rámci interního obchodu je to o ničem, ale v podstatě by jsem se snažil utéct bez ztráty květinky. A v ten moment pravděpodobně by pro mě ten DAX skončil dneska a i zítra, možná i později, podle toho, jaká by byla volatilita na tom trhu. A vysloveně by jsem čekal na to, co to bude dělat kolem toho čísla 19 000. A hrál bych maximálně rangeovou zónu, to znamená hrál bych rezistence, supporty ne ven, ale dovnitř a motal bych se k tomu, že to 19 tisícový číslo bude na nějakou dobu dostatečně silným magnetem, aby to přitahovalo ceny od nějakých ATAček, od nějakých high, nebo případně ze spoda nahoru zpátky k těm 19 tisícům. Takže vlastně, jak píše Tomáš, korekci očekávám, ale nevím, nebo co znamená větší, jo? Jako, co znamená pro koho velkou korekci. Pro mě by to znamenalo, já nevím, 1000, 2000 bodů, to tam neočekávám. Tomáš mi potvrzuje, že myslí 1000, 1500. A za jak dlouho to čekáte? To je taky docela důležitý časový údaj, pokud věštíme z koule. Jo, protože když tam mám zpátky tu A4, když se podíváme vlastně na tady to low a to high, tak se bavíme o 2000 bodech. A to je to, co mě právě přesvědčuje o tom, že když se tady stal tady ten up, tak maximálně se bavíme o té korekci, jak jsem tady naznačoval, nebo já bych to tady tušil, z této range zóny bych to vzal, to znamená 600 a kus vejš, já nevím, třeba 800 bodů, tady může být range zóna, jo, něco takového. Spíš bych se přikládal na té range. To znamená, nešel bych tam úplně na tady ty targety. To máte pravdu, ale
To slovíčko musí, trh nemusí nic. Jo, my se musíme přizpůsobovat jemu a ne on nám a ne vlastně jako nějakým způsobem to. Vemte si kolikrát v životě, kolikrát na trhu, pokud obchodujete a sledujete právě fundamenty a používáte ty fundamenty k té orientaci na tom trhu, kolikrát to slovíčko musí a kdyby, když by, jestliže, protože, já nevím, co všechno používáme, nemusí. Ten trh prostě může udělat úplně nelogický tak, protože tam do toho přesně může tam vlítnout jakoby nějaká proměna, která dokáže lokálně, tomu nemusí být ani dny, ani týdny, ani měsíce, jo? To může být lokálně časově nějaký prostě údaj, kdy přijde vám ty fundamenty, poskládá se to, řekneme si, no tak to prostě musí rupnout dolů a ono vám to udělá ještě 2000 nahoru těch bodů. A pak teprve to padne. Proč? Protože nejdřív vždycky jsou na řadě peníze a pak teprve nějaká logika ve smyslu toho, co s těmi penězmi. Přesně tady ty situace dost často ty velký hráči čekají a přetlačují se s těmi údaji. A historicky, neříkám, že to je jako vždycky u těch fundamentů, ale historicky jsme toho byli kolikrát svědky, že jak je možný, když přece ty čísla jsou všechny špatný, musí to jít dolů. A jak to šlo nahoru. Jo, takže to načasování je tam velmi vždycky obtížné u těch fundamentů. Zase, proto třeba by bylo vhodný začlení do té strategie, právě třeba ten hedging, kdy si řeknete, OK, on to musí dolů, připravuju si ty pozice. Jo. Jedna pozice je víc transakcí, rozložím si ten money management, používám do toho tu volatilitu, tu dynamiku toho trhu, chci znát ten trh jako takovej, rozprostřu to v těch, jak třeba byste definovali, jo, těch 1000-1500 bodů, tak ale máte riziko vlastně to jako nahoru. Byste měli vědět, že těch 1000-1500 bodů, to může jít prostě proti vám. A potom vlastně teprve máte nějakou správnou matiku ve smyslu toho, té představy, co se na tom trhu může dít. Tak jak třeba se bavíme o tom zlatě. Nikdo neznáme, kam to zlato půjde nebude, nikdo nemáme tu křišťálovou kouli. Pro mě vlastně i tahle ta cena je taková nelogická a úsměvná, protože přesně je to takový ten důkaz toho, ten trh fakt může dělat, co chce, může jít kam chce a může to být podložený, nemusí to být podložený. Máme tuhle tu cenu, v Americe ty čísla teďko zase přišly, nebo ty zprávy byly velmi pozitivní, pomohlo to, ten dolar do toho slabovalo, zlato to nějakým způsobem, nechci říct úplně brutálně nakoplo, jo, tam lokálně si myslím, že by bylo nejvíc. Z dlouhodobějšího úhlu pohledu se si myslím, že by mělo být mnohem dřív vejš a teď už by mělo být níž. Tak, pojďme se dívat na to, máme 9.45, jestli těch 9 bodů to ještě udělá. 18.900, jsme zpátky. Chtěl jsem říct, že v podstatě to může opravdu ještě dlouhodobějš být v nějakým range, poté třeba se tam nadechne, protože ty zprávy fakt jako popadají, už to konečně spadne, nebo do toho může přijít nějaký souhra velkých hráčů, který to přetlačejí na nějakou dobu, pak teprve to rapne. Jako, já jsem zastánce toho taky, že by to mělo padnout, ale to je čistě jako v mý hlavě a to vůbec jakoby se nemělo odrážet na to, co na tom trhu vidím nebo nevidím za ty příležitosti a jestli jakoby ty trhy budou dlažit dolů. Co se budeme povídat, jak jsem říkal na začátku toho webináře, já sám vůbec ten uptrend jako tam nechápal, nevyužil jsem ho, naopak jsem tam ještě jakoby se snažil v rámci dovolený a takhle, když jsem měl chvilku tam dělat nějaký shorty, vlastně to bylo jako špatně, jo, úplně jakože z psychologického úhlu pohledu jsem to prostě přetlačoval psychikou a ne logikou. Zatím jsme se odrazili z 7.94, Určitě dotáhne i tu Evropu, Tomáši. Tomáš píše, že bohužel to USA překvapilo růstem GDP a to asi táhne i tu Evropu. Já si nemyslím, že to bylo jenom tím, bylo tam řada pozitivních čísel, které tam vyšly. A když tak se dívejte dneska v úterý, nebo každé úterý na Petra a Jardu, to píjo na fundamenty, tam o tom velmi hezky mluví. A tak, jak jsme vlastně, nebo tak, jak vlastně už o tom mluvili média a všichni, že recese, tak to najednou prostě splasklo a my jedeme dál, jo. Jedeme pozitivní bomby. A to nikdo z nás asi nečekal, a kdo ví, jestli to vůbec čekala ta ekonomika.
Aby jsme se nedozvěděli, že tam skryté ještě větší bluser. Jsme zpátky v tom range. Co si myslíte o tom zlatě? Kdo z vás tady obchoduje zlato? Pojďme mi říct, kam si myslíte to zlato dorazí? Kde bych měl případně shortovat? Přece jenom tohleto je pozice, kterou jsme vytvořili na základě vašich přání, když takhle řeknu, nebo shodli jste se včet tenkrát někdy toho 5. března, říkám to správně? Jo. 5. března jsme udělali první pozici a od té doby to vlastně držíme to v tom shortu, kdy tu cílovku máme na těch 1985 na ceně, tam máme targety těch dvou shortů a potenciálně si tady držíme takovýhle swingový pozice. A za mě by mě zajímalo, kam tu třetí pozici byste umístili, protože opět bavíme se o tom, že bavíme se o těch číslech trošku vejš, než aktuálně jsme. A za mě tím, jak za to překonal ty ATAčka, tak zase opět nikdo z nás neví, kde se to zastaví, jestli to opravdu proletí dolů nebo ne. Nemám to dneska nikoho, kdo obchoduje zlato? Jsme zpátky vědím, že tady se dalo krásně asi potenciálně využít ten short, ale tím, že už tam ty pozice máme a je 9.49, tak v mých pravidlech bych to jako neměl už dělat, nebo by to měl být spíš intraday. Zpátky na zlatě. No, máme 9.50, nikdo mi k tomu zlatu nepíšete, nebo nevidím, že by někdo zatím psal, jestli je nějaká chyba softwaru, ale každopádně vám teda předem poděkuju, že jste sledovali. Přeju vám krásný zbytek dovolených a prázdných, pokud si někde ještě prodlužujete, pokud někde užíváte. Pomaličku se všichni vracíme do toho pracovního režimu a to léto nám končí. Přece ty dny jsou kratší a kratší za poslední týden, už je to asi 4 dny stará zpráva, tak za poslední týden se nám den zkrátil o 25 minut, což je dost. Já jsem neskoušel za tmy, takže a věřím, že domů zase za tmy pojedu. Takže určitě užívejte sluníčka, dokud to ještě jde, užívejte teplo a pomaličku se navracejte k platformám, pomaličku se vracejte do trhu, těch příležitostí na tom trhu. Byť se bavíme o tom, že třeba bude pomalejší, nebo já o tom mluvím, takže k těm volbám, jak se budeme blížit, tak to bude pomalejší a pomalejší, tak těch příležitostí o to víc tam bude. Byť o nějakých menších rozmezích. Takže pro ty z vás, kteří jste třeba swingoví obchodníci, tak bude ten tlak, abyste dělali ty obchody rychlejší, abyste třeba dělali nějaký intradennější obchody. Pro ty z vás, kteří si myslíte, nebo děláte intradenní obchody, tak bude pre, budeme hledat range, že se třeba naučíte range obchodovat, pokud ještě neobchodujete a tak dále, a tak dále. Příležitostí bude hodně i v rámci té edukace a toho všeho. My to budeme sledovat s vámi a budeme tady u toho a budeme samozřejmě pokračovat v těch webinářích a snažit se vám co nejvíc pomoct. Jirka mi píše, že děkuje a přeje hezký zbytek dne. Já děkuji vám a děkuji i vám, Branislave. Přeju vám krásný zbytek týdne, přeju vám hodně target profitu a budu se na vás těšit příští úterý a budeme pokračovat dál. Určitě si tenhle obchod vyhodnotíme. Díky vám, Marku, díky vám, Milane, a budu se na vás těšit. Za mě ten DAX teďko vrátil se nám zpátky. Možná se budeme bavit o tom, že ten short zavřem a potom to budeme tlačit zase zpátky nahoru. Je to prostě sinusoida a sinusoida dá co? Sinusoida nám pomáhá k tomu, aby jsme vydělávali penízky. Držím palce, pokud máte otevřený DAXy, držte se a mějte se krásně. Naslyšenou, naviděnou, naschválenou.